Naším dnešním hostem je herec, muzikant, ale dneska je tady jako cestovatel pan Martin Písařík. Ahoj. Ahoj. Vítej u nás. Teď ještě očistím trošku. Ty jsi divadelní, muzikálový, seriálový, filmový herec, jsi daber, jsi stále lepší a lepší muzikant. A určitě ti náleží i označení cestovatel a dobrodruh, protože kromě pořadu Bedekr, se kterým jezdíš pro Českou televizi po celé Evropě a moderuješ, tak máš na svědomí úžasný dokument Po jedné stopě. Přesně tak. Kde vlastně ten se vysílá na ČT2. Aha. A díky kterému jste s tvým parťákem Igorem Brizovarem, tak jste projeli na motorkách nejenom Irák, ale pak ještě celý západní pobřeží Afriky od Monaka po Kapsky. Od Maroka. Ano, ale máš Monako, to, ne? Od Maroka do Kapského města. To je krásný, to pokračuj, to může říct všechno, to máš hezky jako připravený, to je úžasný. No ne, ale jak jsi říkala všechny ty moje, jako co jsem, tak já mám pocit, že právě díky tomu cestování jsem jako málem přestal být herec a všechno ostatní a spíš mě teď lidi vnímají právě jako toho cestovatele, dobrodruha nevím, spíš jako blázna. A to je synonym. No, to je vlastně, ano, to je to samý. A vlastně jako díky těm dlouhým cestám jsem měl jako v divadlech a při mý práci herecký problémy, musel jsem vlastně spoustu věcí odmítat a nepracovat. Takže ten návrat je teď takový jako složitější a teď vlastně doháním všechno, co jsem zameškal. Tak to jenom tak jako úvodem. A úvodem, když teda tě lidi vidějí víc teď konci jako cestovatele než jako umělce, ty se cítíš být spíš ještě umělec nebo taky už právě trošku tíhneš tvá duše k tomu cestování? Tak to, co se tíhne, tak každá klučičí duše, že jo, chce prostě objevovat, co má jakoby za nejbližším, jako nejdřív jako v druhém pokoji, že jo, pak co má na zahradě, tak pak co je za plotem, že jo, pak co je za lesem, co je za hranicema, ono se to tak jako bobtná pořád ty touhy klučičí. Ale já to jako nechci srovnávat ty dvě věci. Jsem prostě bytostně nebo jako herec, jestli to jako se může říkat. A to je moje základní prostě jako práce, povolání, radost, láska, divadlo hlavně. No a ale vždycky jsem cestoval, už od malé. Já jsem jako chodil do skauta, přímo jako do pražské dvojky, do Ochu, do Bobří řeky, k panu Foglarovi, ke Střábovi, takže jsem opravdu prošel tím tvrdým klučičím výcvikem. Já se furt vrtal někde v Helíně a brodil ve 4-stupňových horských řekách po nocích. Prostě to ani rodiče snad nevěděli, jak trpím jako chlapeček. To dopřáváš klukům. No, jasně, já je nešetřím. Přesně, musí mít tu tvrdou výchovu přírodní. No ne, ale takže vlastně jsem k přírodě měl vždycky vztah. Cestování začalo už taky, jako, že jsem vzal baťoch, jel jsem do Ekvádoru sám nebo s dvěma kamarádama do Argentíny, do Chile na měsíc. Takže cestování jsem jako rád měl. Na motorce jsem jezdil taky od 14-15 let, ale nikdy jsem necestoval na ní. Neumím v terénu. No a najednou jsme vymysleli takovouhle bláznivou věc Igorem. No a vydal jsem se nejdřív do Iráku na pár dní. Taková zkušební cesta, jo, do Iráku, to je normálka, že jo, prostě kam jinam. A pak vlastně dlouhá cesta, která nakonec vlastně trvala díky covidu 3 roky, ale celkově to bylo 7 měsíců, ty jízdy rozdělený na několik etap, tak vlastně pak jsem se pustil do téhletý cesty, no, do cesty po Africe, která je to, jako mě by vlastně to nebavilo asi tolik, kdybych tam tu kameru neměl, protože já rád vyprávím příběhy a je mi vlastně jedno, jestli to je prostřednictvím jeviště, televize, kytary, anebo právě cestování. Takže vlastně mě baví se o to podělit, o to, co vidím. Jo? Že kdybych jako odjel, tak mě by mrzelo, že to nikdo nevidí. No. V dnešní době Instagramu a sociálních sítí by to všichni viděli, i bez toho dokumentu. To by viděli, já jsem ten boomer, dinosaurus, rozumíš? Já prostě s těma sociálními sítěma to mám takový jako složitější. No, jsi tam dobře aktivní. No jo, ale je to vždycky, mě to tak zdržuje. A hlavně já nemám rád takový to sebe já, víš, jakože já furt musím vypadat pěkně a co já zažil. Tak jako musím se to naučit, ale není to úplně můj styl. Ty jsi teď nedávno byl státou v Americe, byli jste v Nashvilleu, v Tennessee, mimo jiné. Tam jsi taky půjčil třeba motorku a jel jsi tam nějaký výlet? Jo, málem jo. To byl jako tátův takový, jako, nebo můj dárek pro tátu, protože on mě vedl k muzice, u táborových ohňů, na osadě jsem hrál prostě na kytaru.
A tak jsem si řekl, že mu k 60 nám dám, jakože se pojede podívat do Nashvillu, do kolíbky country music, a že pojedu s ním. No, pak to zastavil covid a po 4 letech se mi konečně podařilo najít 10 dní na podzim, vlastně loni na podzim, že spolu vyrazíme. A i jsem se těšil na to, že prostě táta se synem, že budeme najednou prostě mít opravdu na sebe čas. A i pro mě vlastně bylo zajímavé přijet do toho světa, té hudby, na který jsem vlastně vyrůstal, aniž bych to tušil. Že jsme všichni poslouchali Pavla Bobka, Matušku, že jo, Goťáka, všechno tohle, tyhle ty muzikanty, který měli spoustu písniček amerických, že jo, skvěle přetextovaných, a vlastně jsme vyrůstali na americké hudbě, aniž bychom to tušili kolikrát. Takže jsem chtěl vidět, kde to vlastně tak jako vzniká a tak. No a vyrazili jsme spolu a bydleli jsme u kamaráda, u Tomáše, který má vedle Nashvillu v Hendersonville bydlí a má právě 2 motorky. Takže to už vypadalo, že jako se projedu. Půjčil mi jednu z nich, tak jsem měl jenom na pumpu a zpátky, ale neměli jsme jako víc času a tak na těch 10 dní jsem říkal, že i taťka, jako aby se znovu zvykal na motorku, i když jezdil, takže to jako nestihneme. Takže tam jsem, jako dobrodružství jsem tam neprožíval, ale procestovali jsme si jako Georgii, Tennessee, Severní Karolínu, tam jsme byli na Bluegrassovém festivalu, kde jsme potkali našeho kamaráda Rostu Čapka, který vyrábí z banja mandolíny a proved nás tam těma slavnýma americkýma muzikantama, který tady nikdo moc jakoby nezná, ale oni mají třeba Grammy, jo, a takovýhle jako ceny. Ale protože my spíš tady, že jo, poslouchají lidi ten pop nebo jiný jako žánry a tolik to americký country tady jako není, no. Teda jo, u mě v autě, jo, teď už. Potom výletě. No já když jedu teď autem, jak jezdíme hodně s Igorem besedy po jedné stopě a povídáme o Africe, takže já jezdím furt po Čechách ty dálky a připadám si jak v tom tyráku na té americké dálnici, jo, protože já tam poslouchám to American Country, že jo, a teď mám pocit, že tam jedou takový ty chuchvalce v té poušti, že tam mi přelítávají ty kusy, že jo, kulatý, a takže já si to jako užívám. Když takhle o tom vyprávíš, napadlo tě někdy třeba, že by se s tím cestováním jako živil na plný úvazek, že bys naložil rodinu na plachetnici, vyrazil kolem světa, točil o tom storíčka, psal blog, dělal na Instagramu reklamu na opalovací krémy třeba? Hele, já mám problém s tím, a já už to asi nezměním, že já nemám vůbec nějaký jako biznisový marketingový čidlo, nebo jako mám to nějak vyplý. Jo, já bych udělal spoustu věcí, na kterých by jako někdo, kdo by přemýšlel, mohl třeba vydělat. Já, mě to ani nenapadne a neumím to moc. To se vlastně ukázalo i na tom projektu Po jedné stopě, kde jsme museli část finančních prostředků sehnat sami, protože jsme byli v koprodukci s Českou televizí, což se ne úplně vždycky zadařilo, že jsem rád, že jsem zaplatil všechno, co se dalo, ale my jsme to tak měli spíš za ten zážitek, což nelituju, ale není to na to, aby člověk jako rok jako nevydělával a měl jenom zážitky. Jo. To znamená, musel bych jako, není to špatný nápad, ale musel bych mít sebou nebo nad sebou někoho, kdo mi řekne, nebuď blbej, udělej tohle, jo, nebo prodej tohle. Mně to pak přijde jako divný, jo. Takže tohle já bych jako nevymyslel. Ale když teda by se o to někdo postaral, tak taková ta myšlenka, že byste s rodinou vyrazili na rok cestovat, dokážeš si to představit? Ale to ti nevím, člověče, jako vím, že jsem byl na jedný zrovna shodou okolností kdysi přednášce, protože mám papíry na plachetnici a občas jako jedu, ale tak nejsem v tom úplně zběhlej, ale tak jednou ročně se snažím si půjčit v Chorvatsku nebo ve Slovinsku, loni jsem si půjčoval plachetnici a nějak se jako s tím pořád jako se v tom jako udržovat. Ale vím, že jsem byl na jiný přednášce, že rodina takhle obeplula celý Karibik se svým 3letým dítětem, to chodilo tam na nějakých těch ostrovech do školky a do školy a musí to být určitě zajímavý, že najednou se otevře celý svět i tomu dítěti, pak přemýšlí úplně jinak, i když taky ta dnešní doba je jiná než doba našich rodičů, že jo, teď prostě děti nemusí jít studovat prostě, že jsou v Praze a nejdou studovat do Plzně, ale do Edinburgu nebo prostě do Londýna, do Madridu, takže teď je to jedno. No, ale takže jako jde to, ale já mám, myslím, tolik jako závazků v divadlech a baví mě to, že nevím, jestli bych dokázal takhle jako odjet. Navíc bych musel být zodpovědný i o to, že to opravdu chtějí ty děti. Museli by mít nějaký program, učit je. Takže jako to je docela odvážný a myslím si, že zase takový, jako, že jsem spíš na tohle jako já jsem i rád doma, jo, takže já jsem takový český kluk. Takový typický rak. No, takový přesně typický rak, já si zalezu, jako zablbnu, ale zase zpátky. Jedete aspoň někam teď na dovolenou s rodinou, když ty si furt tak jako lítáš po té Evropě s bedekréma a no, tak. To je právě to teď musím hodně vyřešit, protože zaplať pánbu se sešlo jako spousta jako práce a různých věcí
A to cestování, teď zase, že točíme další řadu bedekrů, taky pro Českou televizi, pro druhý kanál, to poběží na podzim, teď točíme Španělsko, 12 epizod, což je radost, takže já prostě jedu aplikaci, učím se španělsky, abych si mohl říct. Už umíš něco jiného, než jo, to bylo modrá tuška. Jo, teď už jako vím, že moji bratři jsou Mexičani a takový ty důležitý věci a moje máma je malá. A to, co se prostě tak jako běžně musí, jako běžně, nebo že náš dům je u pláže a jíme sendviče, to je fakt jako dobrý, že umím. Tak jestli ten dům máš u té pláže, no, tak to nevím, dobrý. Nevím, jak, kde to použiju, ale takže jsem teď docela často, nebo párkrát ještě pojedeme točit do Španělska, což jako mě baví, ale zase točíme trojáky, je to 10 dní na cestách a najednou toho času na tu rodinu je teď jako málo, což mě opravdu trápí a snažím se to do budoucna nějak řešit. Já už mám plán vlastně v divadle do prosince, už vím, kdy hraju všechno a už plánuju až do června 2024. Ale už si musím vlastně do diáře dávat, kdy chci mít trochu volno. To znamená, jestli chci mít víkend s dětma v březnu, tak už teď to musím nahlásit všude v divadle. Že jo? A je to takový jako boj o duši. Jo? No a teď jako zrovna si uvědomuju, že to nesmím prohrát, protože ty kluci opravdu, teď jsou v tom skvělém věku, teď jim bude 9 a 6 a fakt si je potřebuji užívat. Přítelkyně Míša, ta je strašně statečná, ta už se tak naučila fungovat beze mě, což taky není dobrý, že jo. Takže jako musím si najít čas i na ní. A tak jako doufám, že v to léto, že já nebudu mít čas na dovolenou, jakože týden někde bejt, to jako se mi nepovede, ale vždycky 2-3 dny rozzobaně, tak na vejlet, na chatu, prostě nějak se jako jim věnovat a zažívat spolu nějaký prostě věci, no. Pojďme jako ještě trošku k té Africe, protože no. Přece jenom to je prostě velký dobrodružství a docela velký kus nějakého tvýho, nechci říct úplně života, ale zážitku, jo, že jo? To mě ovlivnilo. Vy jste se tam vraceli na několikrát a nevím, jestli to aspoň něco bylo plánované, každopádně bylo to kvůli covidu a kvůli nějakým trablům, který se děli. Nenastal třeba moment, kdy jsi si řekl, že už tam zpátky nechceš, že už tam byl, už nechceš zpátky do toho nepohodlí, nechceš od rodiny, že už tam vlastně uvidíš to, co jsi tam třeba už viděl, chtěl jsi to třeba někdy odpískat, že jo? Už tam nechtěl jít? No, je to tak, že vlastně jako pro mě ta cesta. Párkrát jsem tam už nechtěl, protože jak jsem měl ty pády takový a já už jako jak vidím písek, já právě potřebuji teď projít nějakou školou a začít se učit na té motorce jezdit, protože já jsem to nějak projel, protože jsem musel, ale vlastně jako vidím písek nebo bláto a prostě se jako podělám. Jo. Takže to jsem nějak jako dal, ale vlastně potřeboval bych se to naučit, takže když jsem věděl, že nás čeká písek nebo něco, tak jako tam jsem už nechtěl. Ale vlastně pro mě ta Afrika, tam jsou taky ty hezký věci, co člověk vidí v tom, nebo to jsme chtěli natočit v tom cestopisu, jako nějaký kmeny a pak zvířata v Namíbii nebo nějaký zážitky. Ale 80% toho času jsou prostě ty prašné cesty, takový ty různý týpci, co furt, jako, nebo lidi, co chtějí furt peníze, takový ty jako byrokrati, všichni jsou policajti, vojáci, pořád po vás někdo něco chce, nikdy nejste sami. Jste jako umaštěný, unavený, jako neodpočatý, spíte ve stanu nebo v nějakým hnusným jejich místním hotelu. Jako nikdy tam není takový ten úplně, jako že by si člověk jako vydech, což jako je v pořádku. A do toho se vracet bylo jako někdy těžký, protože člověk musí, každá etapa trvala 2 měsíce a to je dost jako času, kdy člověk musí tu energii prostě udržet. Ale zároveň jsem si vlastně uvědomil, a to bylo potom, co jsem měl covid ve Středoafrické republice a nedostal jsem se na gorily, který jsem ještě domluvil, zařídil, že půjdeme přímo do džungle je pozorovat. Měl to být takový největší zážitek z Afriky, který bych si odvez. A já prostě jsem tam někdo prošťouch prostě tyčinkou a nepustili mě ke gorilám. A já byl pár dní zavřený v chýši prostě v lese a to bylo asi nejhorší období tam, co jsem měl. To znamená pár dní. 3 dny jsem tam byl v té chýši a pak ještě den na lodi, když jsme se vraceli zpátky. No. A to musím teda říct, že jako, když je člověk takhle sám v nejhezčím místě, v kterém může být, ví, že nic neuvidí, ale kolegové to jdou natočit, tak jsem si přišel opuštěnej od nějakého toho cestovatelského boha nebo od toho mýho štěstí, na který člověk spolíhá, když někam jede. A vrátil jsem se zpátky do té vesnice k motorce po těch pár dnech, už jako zdravej nebo jako negativní. A říkal jsem si, jako já už vlastně co, tohle mě to sebralo, tu chuť do té Afriky a už jako to. A vlastně jsem se ale znovu narodil v tom, že jsem si řekl, že pro mě vlastně to nejhezčí z té Afriky nebudou ty highlighty, takový ty, který si pak můžu zaplatit, kdybych chtěl a dojet tam a jít tam za strašně moc dolarů se na něco podívat, ale že to nejhezčí je to, co normální cestovatel nebo turista nezažije.
právě to, že přejíždí ty hranice jedny za druhou, že přejíždí ty checkpointy v Nigérii na každých 200-500 metrech checkpoint, tam ty krvavý oči, kluci mají ty kvéry, každý jinou uniformu, mlátí ty čemho do auta, furt jej peníze. A musí se člověk naučit s nima jednat, komunikovat, lhát, vymýšlet si, jako nedat prostě. A někdy, když už uzná, že musí, tak prostě dát jako cokoliv, prostě nějaký dary. A to je vlastně hra, která mě na tom nejvíc bavila. To takže, si nezaplatíš. Takže jo, to si nezaplatíš. To jsou věci, které jako... A to je asi to nejtěžší na té Africe pro mě. No, to jsem se chtěla zeptat, jestli mezi tím množstvím těch zvířat, který jste všechno tam viděli, protože vy máte úžasné zážitky se zvířaty, máte už sloni, že jo, se posypnění někde za barákem. Pavouci, a... štíři. No, pavouci, co ty nejsi úplně milovník pavouků, ne, vůbec, já to nesnáším. No a jak se radši tam zvládal, porval nebo... s medvědem než s pavoukem. Jak se tam zvládal, jaký tam máš s nima zkušenosti? Oni šli po mně vyloženě. Já prostě se probudil ve stanu a to bylo hlavně na té poslední etapě, protože samozřejmě v té suší části, v té pouštní, nebo až tak tam třeba v Mauretánii, nebo v západní Sahaře, tak tam byly ty štíři. Tam jsme tak jako jednou do nějakého kopli a měli jsme docela štěstí, že jako si to neuvědomil. A ještě se jmenoval, pak jsme se to vyzjistil, že to je štír nejjedovatější, víš, aby nikdo neměl pochyb, že to fakt bolí. A pak ještě v Senegalu jsme takhle narazili na štíra, to jsme tam spali na zemi, že jo, ve stanu furt. No ale já vím, že takhle jsem se probudil a to byl zrovna Kameru nebo v Kongu a v tom stanu člověk vidí, jak prosvítá, že jo, to tropiko a tam vidím jenom tu siluetu toho hajzla malýho. Velkýho. No právě, on byl vlastně jakoby malej, ale už člověk ví, že to jako ty nejmenší jsou nejhorší, že jo, to jako nejdovatější. No a pak, když místní chlapeček přijde a se ho ptám, co to je, a on ho umlátí klacíkem a řekne, že jako matar, že jo, tak to vím, že zna, jako je smrt, a když řekne ještě jako venom, tak to vím, že je jed, no takže jako jsem rád, že jsem ho nepustil dovnitř, no. Ale tak jako... Nějak to dopadlo všechno, no. Spíš je tam horší ta malárie, to, co dostali vlastně kameraman s řidičem, protože my jsme jeli já s Igorem na motorkách a ve starém autě doprovodným našem bubláku jel kameraman a řidič, náš kamarád. Takže my jsme byli jenom ve čtyřech, aby jsme byli co nejmenší parta, aby jsme vůbec nevypadali, že natáčíme, protože to by samozřejmě bylo problematické, chtěli by peníze, povolení a blabla. No a kluci dostali malárie oba a prošli si fakt jako peklem, je to nepříjemný. No co se, to se taky chci zeptat, je jako ne, že bys to zažil, ale byl jsi bezprostředně u toho a je to jako taková, takový fakt strašák té Afriky. Mm. Tak co to s tím člověkem dělá, jak to probíhá ten průběh? Hele, ono je těžký poznat, jako co to je, že to je, jo, protože klukům bylo jako vedro, pak zima, takže jsme říkali, to asi úžeh nebo úpal, protože byli v autě, bylo tam vedro, že to je starý auto, to nemělo klimatizaci. A teď jsme unavený, přesně jedeme několik hodin denně, takže si říkáme jasně, tak to je prostě od sluníčka, jo, takže se to člověk snaží řešit vodou, spánkem, no ale prostě po pár dnech už je jasný, že to je něco horšího. Takže, ale tím, že v Africe jsou na to poměrně vybavený, protože ta malárie je tam jako nemoc, která vlastně zabila nejvíc lidí, ale všichni tam jako znají. Několikrát si tím, kdo prošel, tam je problém, když nedostane tu péči jako včas, nebo na to zareaguje špatně. Takže v nemocnici jako hned prostě infuze. Z čehož já měl větší strach, teda trošku jako z toho, když vidím, že jim zapíchli do žíly jehlu a dva dny jim tam nechali, tak jsem říkal, ty, jestli něco chytějí jiného, než tak to ještě, aby nechytli nějakou infekci. Takže naštěstí dobrý, dostávali několik prostě ampulí jako do žíly, aby se dostali ten Ruda, co s náma jel, jako to je takový policajt, voják, tak ten to zvlád relativně dobře. Ale Todd, mladší kluk, kameraman, ten teda to, jako tohoto sejmulo jako hodně. To jsem fakt viděl, že jako je na hraně sil. A to jako tam jsme a jste, jako máš měli... jako horečky? Horečky, zimnice. On nemohl chodit vůbec, jsme ho dovlekli do té nemocnice a tam zůstal ležet. A nebyl schopný jako vůbec komunikovat, jíst, ničeho. No. A za tři dny jsme pak teda ho museli jako už probudit a jet dál. No. Takže jako pak si sedl do auta a nějakým stavu ještě dostali hromadu prášků. Trošku teda podezřívám, jako tam ty doktory v tom, že to nafasují, možná jim dali jenom to, co jim zbylo, takže vlastně měli prášky zleva doprava, takže některý jsme pak jako vysadili, protože fakt byli zbytečný. Ale jako to jsou nepříjemné nemoci, no. Nejmenší zvíře a nejvíc jako na svědomí jako životu, no. Komár. Hmm. Tam asi musíš mít jako spoustu toho opatření, nějaký ty třeba moskytiéry nebo tak, nebo se to tam prostě jako jo, neřeší? Jo, tak oni to moc neřešejí, ale samozřejmě moskytiéry, jo, když člověk přijde do hotelu, tak tam má nad posterý něco hnusného,
co si tak jako nandá na tu postel, aby se toho moc nedotýkal. Ono ani té postele se člověk nechce dotýkat v těch jejich hotelích, takže si tam dávám vždycky svoje prostěradla nebo karimatku nebo tak. Ale je to všechno většinou děravý, takže to nemá smysl. Všude jsme si kupovali spreje, kterými jsme zastříkali vždycky celý pokoj, že se tam nedalo bejt. Odešli jsme na půl hodiny a pak jsme se třeba vrátili. Ale je potřeba tam používat dlouhý rukávy na večer. Jo, my to měli vlastně dobrý, že přes den jsme byli v motorkářském oblečení, takže my vlastně byli furt oblečení, takže my byli v bezpečí. Kluci v autě to měli horší. No a večer dlouhý rukáv, mít nějaký spreje a nějaký, jako opravdu dávat pozor. No. Ale je teda pravda, že když jsem se z té Afriky vrátil a to byl poslední etapa, skončila loni v červenci a vím, že jsem byl někde jako na Sázavě a najednou jenom jsem slyšel to bzučení toho komára v noci, tak jsem byl úplně panickou hrůzu a najednou jsem si řekl, je, teď může, tady jo, teď to jenom bude svědět. A vlastně, ale kdykoliv jsem slyšel to bzučení okolo hlavy, tak jsem se fakt jako, neměl jsem dobrý pocit. Tak to lidi, co nedávají na český komáry, tak ať si jedou na chvilku. Ať si dají jako, normálně. Ne, ať si jedou do Afriky a potom už to je v pohodě. Dejte jim napít tady u nás, to se nic nestane. Já se právě bojím, že jako to je největší takovej můj problém, že jako někam jete, říkám, v životě nepojedu do Austrálie. Jo, tam jsou tam největší, nejhorší, tam všechno tě chce zabít. Nejhorší. No všechno ano, chce ano, zabít. I takhle malý, jenom neví jo, jak. Jo, jo. Ale, takže tam v životě nepojedu. Ta Afrika je jo, kvůli těm pavoukům taky taková pro mě, jakože... Ale to asi... je fakt jenom ale, místa, no. Ale je fakt, že jsem byla v Kalifornii, že jo, byla jsem několik dní, jsem byla v Kalifornii na farmě a no. Já věděla, že tam jsou, já jsem říkala bratrancovi, který tam bydlí, říkám, hele, tady jsou jako, protože tam byly třeba obrovitánský pavouci, ale nebyly to jako tarantule. Říkám, tady jsou tarantule. Jo, tam u příjezdové cesty tam jako jsou, ale oni se ti bojí víc než ty. Říkám, o, to už jsem slyšela párkrát. Ale jako taky jako ty tři dny jsem tam prostě byla s tím vědomím, že jako pár metrů ode mě jsou jako tarantule. No. Takže... Ale tak to je, hele, když půjdeš v českém lese, taky, jak si, tak tam taky je spousta. No jo, ale ne tarantule. Jako, jo, to je prostě... Ty já mám takové, že já to nemůžu vidět ani na obrázku. Hmm. A už z toho mám jako paniku. No nicméně s tím spaním, jaký bylo nejšílenější místo, na kterém jste spali? Stan to asi nebyl. To ne, no, tak jako tam byly jako spousta zajímavých míst. My jsme hodně se snažili být v těch vesnicích mezi těma místníma. Tomu hodně pomáhá ta motorka, protože člověk přijede, nemůže být zavřený, být od nich schovaný, proto jsme taky kdekoliv zastavili okolo nás desítky lidí, že jo, všichni jako tak si šáj na nás obírají prostě tohle. Takže, nebo nás přivítali do vesnice, takže vedle těch chýší jsme si postavili stany, ty na nás koukali jak na blázny, že jo. Protože tam, nebo když jsme byli v Namíbii u kmene Himba, tak jsme tam přijeli si k ním jako postavit stany, ty taky koukali na nás podivně, ale to, tam mají ty hliněný jako chýše, kde spějí prostě polonahý, my zmrzlí, že jo, a najednou koukali, co ten Evropan potřebuje k tomu, aby jako přespal, jo? Že si musí jako postavit stan, teď je jako jeden plášť toho stanu, druhý plášť toho stanu, jo, si nafukuje karimatku, pod to si dává igelit ještě, jo? Na tu karimatku si dá ještě prostěradlo, jo? Má ještě polštářek, ještě spacák jako vyndá. Jo? Medvídka jsi tam měl nějakýho. Měl samozřejmě, jo, a ty říkaj, co ten chudák, jako co všechno mi potřebuje k tomu, a oni vylezou do té hliněné chyše bez dveří a tam si lehnou na zem a naschledanou. Takže tam jsme byli jako... A samozřejmě pak člověk se zaradoval, že nějaký hotel, jenomže oni někdy nebo často ty hotely mají k takovým těm rychlým zájmům dvou lidí. A takže tam jako člověk přijde do hotelu, konečně teď je tam úplně proležela, to je ještě slušný slovo postel. Takže vlastně jsem třeba někdy vzal ten polštář, dal jsem ho do prostřed té postele, aby se to trošku vyrovnalo, na to jsem si dal karimatku, proskákaná postel, ještě se u toho válí ty důkazy toho. Takže vlastně to jako kolikrát člověk nechce, tam je, jako, je tam záchod, rovno jako by místo na umytí, tam je jenom kýbl s vodou a taková fanka, kterou se člověk polejvá, zároveň tím spláchne záchod. Takže to je jako... Vlastně ve stanu nám bylo jako nejlíp, protože to bylo naše špína, naše bakterie a v těch hotelích to jako bylo podivný, no, často. Já nemůžu úplně jako nezmínit historku, která je asi taková nejprofláklejší u vás, z té Afriky, ale já tam mám prostě furt ještě nezodpovězený otázky, které mě zajímají. No. Tady to dvouletý stání vašich motorek na dvorku u africký paní mámy. No, tak víme, že jo, že jste tam na poslední chvíli jste potřebovali někde nechat motorky, no. Nechali jste to u paň mámy na dvorku v Nigerii, odletěli jste na 3 měsíce, vrátili jste se po 2 letech kvůli covidu. Posílali jste peníze, ale peníze schrápnul nevlastní syn, takže ona z toho neměla ani korunu, musela to bránit vlastním tělem, chtěli jí to tam rozkrást, otrávili psa, nemohla jít do kostela, aby to prostě nespouštěla ty 2 roky z očí ty motorky.
Mě by teda zajímalo, to jsem jako nikdy zatím jako nezaregistrovala, jak se takováhle věc jako domlouvá. Já vím, že to nemělo být na 2 roky, jenom na 3 měsíce, ale to jste přijeli do nějaký vesnice, zaťukali na dveře a řekli jste, paň mámo, my vám sem prdne motorky. Ne, to tam, nebo... jako já jsem se snažil mít jako v každý zemi nějaký třeba kontakt, a nebo Igor měl, protože už tu Afriku kdysi projel, takže třeba měl nějaký kontakty někoho z Evropy, třeba kdo tam žije nebo něco. A právě v Kamerunu přes Igoru v kontakt taky člověk, jestli Scott, Angličan nebo něco, který žije v Kamerunu, že by tam má firmu, takže u něj ve firmě by to bylo bezpečné místo. V tu chvíli, kdy jsme zjistili, že do Kamerunu se prostě nedostaneme, že musíme ty motorky a auto nechat v Nigérii, tak jsme hned zjišťovali přes koho. A měli jsme do Nigérie ještě jeden kontakt, který jsme jako spustili, no a tam už začala ta mašinérie, jo, tak tohle na mýho bratra, tamhle něco, tohle, až jsme se vlastně dostali k týhletý, jako ne přímo k té paní, ale vlastně k jejímu synovi, který nám řekl, to já zařídím všechno tohle. Jeho bratr se o nás postaral právě s ní u nich na dvorku, no ale ten syn, který nám tohle zprostředkoval, samozřejmě zkásnul ty všechny peníze a vůbec to jako té rodině nedal vědět, žije v jiném městě v té Nigérii, což je pro ně samozřejmě tak daleko, že nemá smysl, jako je těžký, aby ho navštívili, protože i to je drahý se tam jako přesunovat. Takže vlastně bylo to přes nějaký kontakty, nebylo to tak, že bychom šli takhle na blind. A díky tomu, že to bylo přes nějaký kontakt, byť prostě jako místní, tak jsme jako důvěřovali, že to tam jako bude, no. A pořád jsme věřili tomu, že ty peníze, co posíláme, jsou pro ně hodnotnější než to, že by tam prodávali kousky motorky. Jo. I když teda jako vlastně paní nedostala by měli nic, obojí, no. Jo, takhle. No jo, to je pravda, no, tak to už myslíš jako Čech, ale... No, vy jste se tam teda vrátili po těch 2 letech a vlastně ona vás teda přivítala s motorkama, s otevřenou náručí a teda s vědomím, že za to nemá ani korunu. Mm. Já si říkám, vy jste k ní museli jako mít nějaký strašný, jako cítit hrozný jako velký vděk. Neměl jste nějakou tendenci to nějak jako revanžovat? Jo, my musíme, ale tam jde o to, že oni jsou samozřejmě hodně věřící, jak jako samozřejmě buď je tam jako islám anebo křesťanství, ale samozřejmě mají i ty svoje náboženství, animismus a tak, a všechny tyhle ty bůžky a duše a mrtví předky. A, takže oni jako jakýkoliv trest nebo jakýkoliv prohřešek jako pro ně je, může být jako fakt fatální, co se týče toho duchovna. A tady paní naše byla jako velká křesťanka, to znamená, byla to pro ní jako povinnost se o ty věci jako postarat. A když jsme přijeli, tak samozřejmě přivítala nás otevřenou náručí, ale s velkou jako hořkostí v tom, že jsme jako nesplnili náš závazek. A v Africe jsou prostě ty věci, že si je musí se vyříkat. A to se mi líbí, že to je princip všech jako vesnic, kdy si všichni sednou přesně pod strom a začne se mluvit od toho nejstaršího. Jo, kdykoliv jsme my chtěli vstoupit do toho, tak nás jako umlčeli, ne, teď mluví ona, pak mluví její syn, pak mluvíte vy. A takhle prostě to je. A na konci se dojde k nějakému jako rozřešení, což je jako v pořádku, je to správně. Takže my jsme si všechny ty věci řekli jsme naše důvody, kde byl ten omyl, protože my jsme to nevěděli. Ona byla natolik jako slušná, že za ty 2 roky nám nepřišla jediná zpráva, dobrý den, nedostala jsem žádný peníze, nebo ten její syn nám nikdy... Škoda. Ano, nám nikdy nenaznačil ten druhý syn, ten, co nebyl takový špatný, jakoby, tak ten nám vlastně nikdy nenaznačil, jako, ne, jako, což je obdivuhodný, protože spousta lidí v těch Africe, pro ně samozřejmě ten cestovatel nebo turista je pro ně jako zdroj jako peněz, to znamená, pro ně není moc většinou problém říct si o peníze, ale tady jsme narazili opravdu na jako rodinu, která tohle jako nedělala, což bylo velmi vzácný. A ani jednou nám nenaznačili, že by bylo něco v nepořádku. No. O to ve větším jsme byli šoku, když jsme vlastně přijeli do otevřený náruče, která ale byla jako uzavřená a vlastně chtěla vědět, jako, co se stalo. No. Takže teď jako chceme ještě revančovat nějaký ty věci, takže a to jsi mi připomněla, děkuju, musíme poslat nějakou platbu, aspoň drobnou, aby jako vlastně jsme jako podpořili tu rodinu v tom, že nám takhle vyšla vstříc. No. Co kdyby, já vím, že to je jako utopie, jo, ale myslíš, že kdyby si třeba pozval, aby přiletěli na návštěvu, že by si jim jako zaplatil letenky, nebo vy byste jim jako zaplatili za to třeba letenky a pozvali je do Prahy, že by chtěli jet? Hele, vidíš, to ani nevím. Možná jo, tam jde o to, že jsou samozřejmě někteří, kteří by chtěli jet a už se nevrátit. Druhá, což už není na mě, abych posuzoval, co je správně, co není. Druhá věc je ta, že vlastně mi nikdy nenapadlo, jestli by třeba jako opravdu, a to si zrovna myslím, že
ten jejich syn by určitě chtěl a už se nevrátit. Tyhle ty mladí lidi vesměs vidějí jako tu budoucnost, jako, protože vidějí budoucnost těch svých zemí relativně pragmaticky a ta budoucnost není úplně jako růžová té Afriky. A nemůže si za to jenom sama Afrika, ale jako to nechci rozebírat, ale vlastně všechny ty mocnosti a ty kolonie, které tam jako nikdy neopustili tu Afriku, v podstatě teď je to jenom jako přes biznis se to tam jako řeší. No a takže ty mladí by určitě chtěli, ale myslím si, že už by se jako nevrátili. Ale taky si to malujou, jo, jakože prostě, my jsme s nimi často i mluvili s Igorem, dobře, a co si jako myslíš, že jako tady, teď jako tady neděláš skoro nic, ale máš tady rodinu, máš tady co jíst a máš se vlastně jako dobře, nemáš takový starosti, ale přijedeš sem a už to na tebe jako navalí, jako, teď si to jako, jak říkal kolega v divadle, já bych, jako to bych, jim nezávidím ten jejich život, to, jak my to máme jednoduchý. Jo? Já mu říkám, my to máme jednoduchý, tady máš sociální, zdravotní, a máš hypotéku, tady platíš, tamhle tohle kroužky, věci a vlastně jsme jako úplně jako uzavřený a furt jenom jako se tady plácáme s tím, že jsme něco vydělali a něco zaplatili. Že jo? Když to tam jako tyhle věci úplně odpadají. Ale zase žijou v zemi, která je nestabilní, kde to prostě nefunguje často. Uplatnění toho člověka je velmi těžký, aby jako se uplatnil jinak než jako automechanik nebo jako nějaký policista nebo voják nebo taxikář ve městě, takže vlastně tomu rozumím. No, ale abych jako se vrátil k tomu, že si myslím, že kdybych tam pozval toho jejího mladšího syna, tak sem, tak už tady zůstane. Ale kdybych pozval jí, tak si myslím, že by jako si jako to tady užila, prošla si jako Prahu nebo pár měst u nás. A pak se ráda vrátila a vyprávěla všem, co viděla. A dobrý nápad, no. Ale tam je problém s vízama. No, to já říkám jenom a, taková jako no, myšlenka, no, no, první, co no, mi napadlo, no, jak to jako revanžovat. A ty jsi právě tam říkal, že se ti právě hodně líbí tady ta hierarchie a vlastně myšlenka té rodiny. A vy jste vlastně tam zažili, jestli jsem to dobře pochopila, jak patriarchát, tak matriarchát. A vlastně ten patriarchát funguje tak, že i když máš malýho kluka, tak ten rozhoduje o osudu své starší ségry. Mm-hmm. Zatímco ten matriarchát, jako v tomto případě, kdy nejdřív mluví ona, potom teprve syn, pak až někde dolevy Evropani a to. Co dalšího si tak vypozoroval z těch dvou systémů a co se ti z toho líbilo, nelíbilo a co bys převedl tady do té naší kultury? Hele, já si myslím, že ten matriarchát funguje i u nás, jenom jako to nepřiznáme. Víš, no. Jako ve skutečnosti. Jako je, když ženská mluví, tak mluví a jako nikdy nepřeruší. No ale i v těch domácnostech, já nevím, tak jako stejně jako ve skutečnosti, víš, to je tak jako to, nám, já mám pocit, že jenom tak ty chlapi necháváte, aby jsme si mysleli, že to jako to, a že si říkáte, tak já bych si opravdu v něm viděla toho chlapa, tak já mu dám pár prostorů, aby to jako ze sebe udělal a tak to jako, a stejně si to tak nějak organizujete trošku vy. A já si myslím, že ten matriarchát v něčem, jako protože tam se eliminuje takový to chlapský ego, jo. A v tu chvíli pro mě to je vlastně docela funkční systém, jo. Protože ve chvíli, kdy prostě řeší chlapi, tak hned se tam řeší, kdo je víc a tohle a strašně soutěživý. Jo, holky si vyškrábou oči a je klid. A takže jako v tomhle směru jako nevím, ale tam ten materiál chlapně prostě v něčem jako bavil, ale zase to není jako daný tím, že všechny ženy prostě neznám to úplně přesně, nestudoval jsem to tam, ale není to tak, že ženy mají vždycky jako navíc, je to ne, ta nejstarší nebo ta matka, ale to je vlastně v každých kulturách, jenom my na to taky trochu zapomínáme. Vem si jenom, Igor to vlastně zná mnohem víc, protože jak je Slovinec, tak samozřejmě tam ten kult té rodiny je mnohem silnější třeba než u nás, jo. Tam jako přijít jako za někým jako tady u nás jako hele, máš pěknou ségru, že jo, a u nás někdo řekne no tak jo, tak já ti dám číslo, že jo, přijdeš na Slovinsko, líbí se mi tvoje ségra, zabiju tě, jestli šáneš na moji sestru, jo, takže jako to zjednodušuju, ale vlastně jako takže tam ten kult té rodiny, mama, že jo, veškerý ty nadávky, co známe ze všech těch světových jazyků, urážej tu matku někoho, že jo, když chceš někoho nejvíc urazit, tak mu urazíš mámu, to znamená, ono to jako funguje pořád, jo, že ta máma má nejvíc, jako. To je dobrá myšlenka. Tom, no. A takže tak jako v tom mi to přijde jako přirozený, no a ale hele to, že ten nejmladší syn, Igor to vlastně se na to někde ptal, a to je taky zajímavý, že vlastně i kdyby byl, že třeba žije tady, nebo hraje fotbal prostě za, já nevím, za Madrid třeba klidně, a je to miliardář. Tak tam je. A vrátí se domů na návštěvu a vždycky bude poslouchat svýho staršího bráchu, který tam prostě pěstuje rejži. A vždycky bude poslouchat, co mu řekne on.
A jako já to nesoudím, ani vlastně jsem si na to nechtěl udělat názor, protože takhle jim to tam funguje. Jestli to je dobře, není to dobře, to už jako vlastně je spíš na nich. Já si spíš z toho beru tu inspiraci, že určitá hierarchie je dobrá, protože když není vůbec, to jsem viděl i u těch dětí, který jako se učí od těch starších, a když není vůbec, tak se v tom jako ty lidi plácají. A minimálně takový ty klasické věci, jako, tak já jsem v tom vyrůstal, mě to učili, pomoct starším, nechat je sednout, pozdravit, jo. Já to učím kluky, když kluci vejdou do místnosti, chtěl jsem říct do hospody, protože se mnou chodí do jediné místnosti a to je hospoda a nechtěl jsem být takhle konkrétní. Ale když teda se mnou přijdou do nějaké místnosti, což většinou bývá teda hospoda v Kunraticích, tak hned kšiltovku dolů. Víš, sundejte si, prostě jste v místnosti. Jo. Já vím, že kšiltovka už v dnešní době je módní doplněk a souvisí s outfitem, jo. Ale prostě ne, moji kluci to nosit nebudou. Takže jenom aspoň takhle je chci vést k tomu nějakému jako vychování. A myslím si, že to jsou jako zdánlivě drobnosti, ale když třeba to dítě dostane nějaký jakoby mantinely nebo nějaký hranice, mnohem líp pak bude přijímat ty další, který přijdou v práci, v jakýchkoliv jiných jako věcech. Jo. No, tak to jsem teď byl takovýhle moudrý, chytrej. Zase, no. No, tak teď ještě budeš jednou mít příležitost být moudrý, chytrej. Tak jste mluvili s Igorem o tom, že oni, jak tam byl před 20 lety, nebo před 22 lety, nevím, tak že od té doby se to vlastně v podstatě tam ani moc nezměnilo, protože oni nemají v sobě zakódovaný nějaký ten nějakou tu potřebu toho vývoje, jo, někam se posouvat, dělat věci jinak, zkoušet něco nového. Že když kraje ananas tak, tak ho tak prostě budou krajet pořád, protože proč by ne? Jsi něco poslouchal, nebo jsi někde byla, nebo jak to víš, všechny tyhle věci? Co mi všechno. Ty jsi připravená, člověče. Jsem totiž jednou něco řekl takovýho už. No řekno, to já bych si to nevymyslela s tím ananasem. No nicméně, by mě zajímalo, když by teďkon za tebou přišla někdo z nějaký vyspělejší civilizace a zeptal by se tě, co chceš víc, co chceš jako dál, co by si odpověděl? Když vy byste se, já nevím, jestli vy si jich jako konkrétně ptali, jestli chtějí něco víc a oni vám prostě řekli ne, proč, tak jestli teďkon, kdyby přišla nějaká mimozemšťaní, moc já vím, za tebou a zeptali se tě, jako, co ty teďkon, kam by ses jako dál chtěl jako posunout, ne jako osoba, ale jako člověk obecně, tak Evropan, tak co by to bylo? Ale těžko říct, no. Jako možná to je docela zajímavá otázka v tom směru, že třeba bych byl stejný jako syn té nigerijské ženy, který bych řekl, já chci jet s váma do té vaší jako vyspělejší civilizace, podívat se, jak to tam máte a třeba mi tam bude líp. Jo. Ne, já bych jako, určitě bych s nima jako neodletěl, ale tak to podle toho, jak by vypadali, že jo. Třeba to bude pěkná matriarchální vyspělá civilizace, já se tam pojedu rád podívat. Ale jako vlastně nevím, no, já nemám takový jako obecně žádný plány do budoucna, nebo jako v čem bych chtěl, to je asi moje chyba, bylo mi to vytýkáno právě tím, jako, že nikdy ničeho nedosáhnu, když nebudu vědět ty kroky, které mám jako uskutečnit. A, no tak někdo to tak má, někdo no, to tak a já to nemá. Prostě tak, jak to přichází, tak se to děje. Takže vlastně vůbec nevím, co bych jim řekl. No, asi bych jim, šel bych s nima na pivo. Jestli by oni z tebe neměli stejný pocit jako vy z nich. Ano, ano, to je to, co jsem tím jako chtěl vlastně říct na začátku, že by to tak mohlo být. No. Že jako pro každýho z nás, a proto já nesoudím. Víš, proto to jako nebo, aby, nechci, aby to tak znělo, že právě, že člověk řekne oni tím, že jako nepřemýšlejí, co bude zítra a nemají chuť měnit ty věci, jak přesně naznačila, když tady soused krají ananas takhle, já to vymyslím, on to dělá na kolečka, já to udělám na čtverečky, ať to je zajímavější. Ne, všichni to budou dělat na kolečka, celá ulice a celá vesnice. Ale pro nás to je jako, že se nevyvíjejí, ale to třeba není špatně. My na druhou stranu zase se jako vyvíjíme až příliš a vlastně furt expandujeme a furt chceme dobývat cizí jako světy a země a objevovat a sebe zdokonalovat se. A trošku nám občas uniká ten základ a to je zrovna třeba ta rodina. Nebo ty návraty k nějakým jako hodnotám, ke kořenům. A to je zase to, v čem oni žijou naprosto přirozeně. A proto by třeba zase pro Afričany mohlo připadat úplně bláznivý, co se tady děje. Jako kolik rodin je od sebe, teď já taky si vyčítám, mám dědu kousíček od Prahy, že jo, a jak ho vidím, málo ho vidím a říkám si, jaký jsem vůl, že si nenajdu víc času, jo. A tak to známe asi všichni tyhle ty věci. Takže no, tam je otázka, tam je kdo tak, je jako tak vyspělejší a kdo vlastně není, no. Tam spíš jde o to, že se dá velmi zneužít tahle ta, a teď to řeknu v uvozovkách, jakoby jednoduchost nebo přímočarost, a je ta Afrika vlastně, už to takhle začalo tenkrát, prostě s tou kolonizační dobou a s tím celým otrokářstvím, kdy já jsem si myslel, že tam prostě najeli lodě
dobyvatelů a násilím prostě tam stříleli a odváželi lidi, ale třeba na tom Zlatém pobřeží v Ghaně, co jsme my zjišťovali, tak už oni ty králové africký prodávali svoje lidi těm bílým mužům. Jo. To znamená, ten biznis, jakože ta Afrika se sama začala prodávat, už začal tenkrát. A prostě z toho jenom doteďka jako využíváme. A to je to, jak jsi říkala, že Igor, když tam byl před 23 lety nebo kolika a že se tolik nezměnilo, tak to je vlastně v něčem smutný. Je to pro cestovatele nádherný. Pro ty obrázky, pro ty zážitky. Je to úžasný. Skanzen, tak, prostě. Je to prostě skvělý. Ale pro ty lidi tolik ne. Protože žijou v zemích, které jsou na internetu psané jako nejchudší země světa, ale jsou to země, které mají nerostné suroviny, mají ropu, mají prostě všechno možné, jako kaučuk a takovéhle věci. A je divný, že jsou jako nejchudší, protože se to rozkrádá. Takže ta Afrika funguje jako takové hřiště pro nás všechny. No nic, jdeme od politiky. To víš, jo. K nějaký trošku větší zábavě. Jo, černošky, jo. To ne, do toho jsem tě jako úplně nechtěla uvádět, do toho, toho tématu. Nicméně, ty jsi absolvoval, nebo neabsolvoval, ale byl jsi svědkem nějakého toho rituálu s předkama, no, setkávání. No. Jak to funguje, tam jsou nějaký, mají nějaký masky, přes který oni komunikují? Těch, no taky, maska je obecně v Africe, to je základ, jako všechno je prostě přes masku, ale, anebo je to přes, vlastně to, ty duše můžou být v čemkoliv, v nějaký opici v lese, ve stromě, prostě v předmětu, v masce, v nějakým talismanu, jako to je tolik těch věcí a ještě navíc každý to má, jako každá země to má trochu jinak, každý kmen to má trochu jinak. Takže nikdy, jako, to by člověk fakt musel být specialista a trošku se tomu věnovat, aby jako dosáhl té šíře všeho. Jo. A my jsme toho jenom nakousli a vlastně vůbec nevím, co se tam všechno děje. Byli jsme u rituálů, byli jsme u tanců, byli masek. Byli součástí toho byli rituálu? Byli jsme součástí, ale drželi nás trošku stranou, protože ty rituály se většinou, vím, že z jednoho rituálu nás po nějaký době potom jako odvedli pryč, protože se to zvrtne. Ty masky se dostanou do tranzu, potažmo i ty lidi okolo, protože to je doprovázený rytmikou, zpěvem a v tu chvíli už je to nekontrolovatelný a je pak těžký to nějakým způsobem udržet, plus nás, když jsme tam výrazně jiný, tak by to mohlo být i nějakým způsobem nebezpečný. Někdo by měl pocit, že to narušujem, nebo něco se tam nemusí povíst. To znamená, včas nás pak vyvedli pryč, kdy už to začalo být fakt divoký, ale samozřejmě tam člověk k tomu přistupuje s naprostou pokorou a je mi vlastně jako jedno, jestli to je jenom hra nebo není. A to je jak ze vším, že? Takhle bychom mohli rozebírat jakýkoliv náboženství v podstatě. Důležitý je, jako co to těm lidem přináší, buď nějakou naději, nebo to, co mně se líbilo na tom, že vlastně si s někým, koho jsem ztratil, můžu popovídat okamžitě. Že jako nemusím čekat, až půjdu do ráje. To se ti asi, tobě konkrétně tam nestalo. Ne, tam se, takhle daleko jsem se nedostal, ale viděl jsem, jak tam mluvějí s někým, ale bylo mi, jako, co mě pobavilo, že ta maska, když se dostane do tranzu a oni jim dají nějaký drobný peníze, aby třeba já chci mluvit s prostě, já nevím, s pradědou prostě, který tady už není, a ta maska se dostane do tranzu a dobrý je to, že vlastně to není tak, jakože jo, moc mi chybíš, jsem tvůj pradědeček, ale prostě dostane přes, jako přes držku, prostě sešleháno prostě klackem, protože něco kdysi pradědovi proved. A ta maska to ví, jo. A je to vlastně, jako v tomhle by to přijde hrozně jako spravedlivý, že vlastně to není jako jo, ano, myslí na tebe, chybíš mu, ale máš mu sebral $10. Takže tam je to v tomhle. Ježíš, to by bylo nebezpečný. No, tak teď paneček přemýšlí, co všechno by, víš, a teď si říkám, koho já bych si vůbec stroufnul. No, s kým ty bys chtěl jako promluvit? Ne, tak já mám pořád jako babičky, že jo, tak to byl můj základ a často na ně myslím, na obě. A to mě tak udržuje v takovým nějakým duchovním, takže vlastně kdykoliv my třeba točíme Bedekr v nějaký katedrále, španělský, italský, polský, podle toho, kde jsme byli, tak já tam vždycky jako zapálím svíčičku. A nemá to tolik jako... Nechtěl by si s ním mluvit tak, jakože... Nevím, jako já když potřebuju... Co to vyvádíš, ne, zase další skandál? Já když potřebuju, tak ne, ona mě vždycky jako podporovala, modlila se za mě. A já to jako nemám spojený tolik s vírou, ale jako jenom spíš s tím konkrétním člověkem, takže jako v té její víře já na ní chci myslet, takže právě v těch kostelích jako vždycky na ní jako, nebo na ně i na druhou babičku vzpomenu a tak to. Ale
asi kdybych tam byl a žil nějakou dobu třeba v té Africe, tak asi se do těch věcí pustím jako hloubš. Hlouběji a nějak jako se do toho dostanu. No. A často jsou i ty masky a tance jako ozdravný, nebo mají přinést lepší úrodu a takovýhle věci. No a hele, a používají se tam nějaký psychedelika, kromě tady těch rytmů, tranzů, tak to něco asi konkrétního? Jo, to asi jo, ale my jsme se k tomu jako nedostali. A taky my jsme více méně byli, tím, že to bylo to západní pobřeží, tak jsme byli pořád v takových jako turističtějších destinacích relativně, nebo jako v takových jako větších jako aglomeracích. To znamená, že asi kdyby jsme jeli do vnitrozemí, tak dostaneme jako ještě jako jinou palbu. Jo. Ale s tímhletím jsme se moc nesetkali. Hmm. Tam jako jediný je teplý pivo, to ti docela jako zamotá hlavu. Ale jinak jako s nějakýma těmhle věcma jsme se do kontaktu, myslím, nedostali. Doufám. Tak když tak, kdyby to bylo tajný, tak ne, to řekneš pak. Ale jaký voodoo talismany jsme si přivezli jako na ochranu. Měli jsme je na motorkách, pro motorky, měli jsme i na sobě přímo a já mám i doma takový ochranný talismánek jako na byt. No a když teda ne žádný takovýhle jako velký věci, tak nějaký to teplý pivo, měli jste vůbec tam čas a příležitost nějak se trošku občas jako napít, opít? Jo, měli, ale ono to tam jako jde rychle. My jsme měli hodně slivovice sebou, jako na dezinfekci. Samozřejmě. Ano, Igor tomu říká, že to je výmluva alkoholiku, ale je to pravda, jako že to je fakt dobrá věc. Ale tam šlo o to, my jsme ji neměli natolik, aby jsme večer si sedli a každý vypil to, co vypijeme tady v Čechách, že jo, tak znáš to, víc, z divadla, co se tam dá vypít. Ale to bylo o tom, že jako za prvý člověk ráno sedne na motorku, jede celý den, je vyčerpaný, je tam 40 stupňů, vlhko, tamhle, tohle, poušť, prostě pořád lidi. Takže my jsme tak vyčerpaný, že večer, když si stoupneme, že jsme jako do toho skončili, postavili stany a jenom koluje lahev a každý si jednou cucne, tak je hotovo, tam už není co. Ale takže bylo nějaký opilecký historky, to jste nestihli. Ne. Jo, asi jako občas jsme si to třeba dovolili, jsme byli ve velkém městě, věděli jsme, že tam třeba 2 nebo 3 dny budem a měli jsme tam i nějaký kontakt, protože jinak by to bylo třeba nebezpečný, tak jsme s tím člověkem, třeba v Kamerunu, prostě s kamarádem Pepou, tak jsme šli prostě do hudebního klubu, kde je prostě nejlepší hudba, co jsem jako slyšel, a tam to opravdu uměj, prostě bluesová, prostě kapela, jako nádhera. A tam jsme si jako samozřejmě jako dovolili si říct, dobrý, dneska kluci, prostě dáme si večírek a prostě popijem, protože jsme ve městě a můžeme si to dovolit. Ale jinak na cestách to vůbec nebylo možné. A tak asi s kocovinou ty kiláky, no, že jo, to no, prostě no. A ono se tam ani nedá, a ty 2 měsíce bez pauzy, už člověk je unavený. Pak to pivo vlastně si člověk dá na chuť, jako, ale taky se to přepije v těch prvních zemích, Senegal a dál jsou 0,6 lahve, to je hrozně moc a ještě člověk se napije, když už je to studený, no tak už 4. loku už je to teplý. A pak od těch zemí níž už byly jako od, myslím, že Konga, už měli ty menší takový ty lahvičky, takového amerického typu. A to už bylo příjemnější, jo, že člověk fakt už měl, když jsme to dostali nachlazený, tak to je jakoby, ale o to víc si to člověk užívá právě, když je to takhle jako vzácný, že nelemtá jako denně, ale najednou úplně ten chuť toho jako hnusného piva asi člověku jako pomůže. A ve francouzských koloniích, a to bylo zrovna třeba Kongo, si pamatuju, a Angola, jsem párkrát si třeba koupil lahev vína, velmi levnou, červený samozřejmě, co tam bylo, tak jako to bylo teplý, že jo. A to jsem si občas užil, že jsem si do toho plecháčku jako dal večer ustanu prostě červený víno, jo, tak to jsem byl nejenom someliér a to byla radost. Se trošku zvýšla ta úroveň toho stanování. Jejich pálenky jako pančovaný rumy, co pijou, to je prostě nebezpečný. No. A pak jsme pili taky, to bylo ze skvašený rejže nějaký, jako, a to bylo jako, to chutnalo jak nálev z kyselýho zelí. To jenom nechali nějak prokvasit. A to bylo teda příšerný, ale asi dobrý na žaludek možná, no, ale to se člověku nechce, když sedí prostě celý den na motorce, aby měl nějaký žaludeční záležitosti. No a jaký jídlo nejlepší a nejhorší jsi tam jedl? Protože já vím, že ty jsi tam toho asi ochutnal. Já všechno, no. Protože jsi uspokojoval teda ženy tím, že jsi od nich kupoval všechno, co prodávali. Takže nějaký zážitky z toho gastronomický? No, ono to jako nejhorší asi byly ty vnitřnosti nějaký, co jsem tam jedl na tom jako trhu prostě, co tam byl ten kravý trh. A to nevím, z čeho bylo, asi nějaká koza, ale to ale oni tam dají tolik chili, že člověku to jakoby necítí ten smrad a tu hnusnost. A pak samozřejmě ty masa, jak oni to mají v těch lednicích, kam nahážejí ráno led, přes den nefunguje elektřina, takže večer to maso
takhle plave v té vodě vlažný, okolo toho jsou zapíchaný ty piva, takže to taky není úplně jako dobrý. No ale pak to má nějaký červy a to je jako v pohodě, takže to nic moc. Ale jako zase ta kuchyně je prostě dobrá, jako samozřejmě tak berberská jako kuchyně v Maroku nahoře, tak ten kuskus a tyhle věci, to je jako skvělý. Obecně ovoce všude, to, jak my tady jako řešíme, jestli to je od farmáře, že jo, tak tam se to řešit vůbec nemusí. Tam je všechno, říkám si, takhle to chutná, to je zajímavý. To jsem ani netušil, že takhle chutnají tyhle ty prostě produkty. No, takže to jsme si jako taky jako užívali a jinak jako z těch jako dobrých jídel, co mě jako hodně chutnalo, tak v Senegalu, to je klasická jako ryba na takový oříškový omáčce z rejží. A to je strašně dobrý. Ani nevím už, jak se to jmenuje. No a ty kotlíkový různý, no vlastně mě měli furt takový hlad, že mě chutnalo všechno. No. Fazole, tak to je prostě, vlastně dobrý. Měl jsi sebou či kytaru, takže hrál jsi tam místním slavíky z Madridu, jak reagovali na českou hudbu? Jo, párkrát jo. Většinou, když jsem hrál, tak jako chtěli tančit a netančili, protože já hraju takový ty cajdáky, takže vlastně to moc nebavilo. Takže pak Igor pustil repráček, že tam dal prostě mládka a už tančila celá vesnice. Ale jako nejhezčí zážitek jsem měl, když jsme přijížděli z Benina do Toga a to, tam jsme jako skončili nějaký tanec, jsme byli svědky a pak tam přišli kluci, přinesli basu piva a sedli jsme si tam na ty plastové židličky. Já jsem vytáhl kytaru a tam jsem jako viděl tu neuvěřitelnou muzikálnost africkou, kdy si prostě ten kluk vzal kytaru. V životě jako neudělal jediný akord, ale nějak tam poskládal prostě a dělal rytmus a do toho zpívali. A já jsem na to koukal jak na zjevení, říkám, to není možný. A vůbec to nebyly to akordy, jenom takový zvuky a rozjeli prostě ten nástroj jako neskutečně. A já jsem říkal, to není možný, tak jsem pak říkal, tak co dám českýho, jo? Tak jsem začal hrát nějaký Čechomory nebo nějakou lidovku. No a pak si to vzali do rukou dvě děti a ty na to jenom bubnovali na tu kytaru. A zase k tomu půlka vesnice začala zpívat. Jo. Říkám si, takhle, jako, to je využitá kytara konečně. Jo. Takže to bylo jako vzácný. A pak jsme párkrát spíš než jim, tak když jsme třeba postavili stan a byli jsme někde v horách nebo někde, výjimečně jsme byli sami, tak jsme si prostě udělali jako večer, že jsme prostě jako si mrnkli na kytaru a když jsem tam zahrál, tak to bylo jako srdce rvoucí, že si člověk vzpomněl na tu vůni českého lesa, na ten oheň a na ty chaty, takže já tam prostě zahrál Nedvědy a to jsme tam brečeli všichni. Teda kromě kameramana, který poslouchá nějaký Transcrash hra, takže to, tam to bylo jinak. Kdyby jsi měl vybrat jeden stát v Africe, který by to byl? Ten Senegal docela dobře o něm mluvíš. Jo, ale už je jako moc jako už je hodně turistický, už ani nechtějí, aby se jako člověk je natáčel, tam už jsou na to zvyklí. Hele, to je, asi nedokážu, protože tam jde o to, co by člověk chtěl. Jako třeba pro motorkáře jednoznačně Maroko. Je to jako nejblíž, je tam všechno, je tam poušť, jsou tam hory, bezpečno, krásná kultura, prostě tam jako super, motorka jedině. Potom jako pak ten Senegal, zase je to nejbližší země a jako nejdostupnější, kde vidět zvířata, krásný moře, jsou tam i kmeny, když se podjede jako pod Gambi, králové místní, takže tam člověk zažije i opravdu tu kulturu. A pak jak to deníš do té Černé Afriky, která mě samozřejmě okouzlila, já bych se chtěl vrátit jako třeba do Konga někdy, protože taky tam mám jako kamarády, kteří tam pracujou, jako přes Artura Sněgoně, který tam jako vlastně klade fotopasti na pohyb, aby monitoroval pohyb pralesních slonů. Chtějí tam udělat český jako park, první český v Africe, že by byl fakt jako národní park. Opravdu hodně aktivit tam mají, takže tam bych rád se někdy podíval. V Angole taky znám pár lidí, ale kam bych chtěl, a to bych třeba i pro svý kluky rád zprostředkoval, to je Jihoafrická, anebo Namíbie. Prostě půjčit si tam auto, tam to mají vybavený auto se stanem na střeše s kompletní výbavou a už to stojí prachy samozřejmě, protože tam je to jako, tam ty kempy jsou jako luxusní, večer vám tam grilují antilopy a všechno takové a jsou tam ty chýše luxusní a všude klimatizovaná, nádhera. Ale jako vím, že ty děti by to asi ocenili víc, než se někde jako plácat v nějaký zemi, kde to je sice jako opravdu africký, ale není tam toho tolik k vidění. Takže ta Namíbie, kde jsou jak kmeny, nahoře původní, ale už samozřejmě domestikovaný v tom směru, že už chodí do města prodávat náramky a sbírat peníze od turistů, ale to jako stačí na ten zážitek pro
pro někoho. No a pak je tam poušť obrovská, takže tam se dá půjčit čtyřkolka nebo velbloud a jít se na poušti. Je tam moře, je tam Etosha národní park, takže miliony zvířat, včetně velký pětky africký. No a co teda mně jako strašně se líbilo je Cape Town. No. To je tak nádherný místo, včetně toho mysu Dobrý naděje. I ten samotný Cape Town, kde žijou vedle sebe zatím, než se to jako už jsou ten, nevypadá to dobře do budoucna, ale tam jsou jak černoši úspěšní, běloši, všichni se na vás usmívají, všem je tam dobře prostě, jsou tam skvělý stejky, já už ten T-bone nemohl, jo, mě už to přestalo bavit prostě. A tam je všechno jako vybavený, vybudovaný, funkční, jako krásný. To, jako, to bych si třeba zaletěl na nějaký prodloužený víkend, protože tam je to opravdu hezký. No. A plus pak objevit země, co jsem slyšel, že třeba Botswana je možná ještě hezčí a lepší na zvířata. A to už jsou takový fakt jako kulturní nebo jako bezpečný, to jsou Švýcarska prostě v Africe. No. No, taková otázka, která teda asi neslyšíš poprvé, ale kde si myslíš, že vám hrozilo větší, dejme tomu nebezpečí, v Africe nebo v Iráku? Ono vesměs třeba v Iráku na té cestě, tak tam se potvrdila Igorova jako verze nebo teze, kterou má, a je to asi pravda, že tam, kde je fakt nebezpečno, tam člověk ani nepustí. Jo? Tam, jako, když je to takhle jakoby válečná oblast, tak jsou tam checkpointy vojenský, pakliže člověk nemá doprovod, nebo nemá kontakt nějaký, nebo nemá důvod tam jet, tak když by fakt věděli, kde ten konflikt nastane, protože většinou se to nějak předpokládá, nebo už se třeba ví, kde se bude jako, kde budou bombový jako nějaký, ne jako teroristický útoky, ale když se třeba bombarduje nějaká část hor, kde my jsme se teda k tomu omylem nachomejtli, tak vás tam prostě nepustí. Nám se stalo v tom Iráku jednou, že jsme byli prostě v té jedné vesnici a nad náma v kopcích výbuch a viděli jsme ten dým a všechno a všichni vyběhli ven, že tam zrovna bombardujou prostě tu jednu organizaci teroristickou. A to bylo nepříjemné, protože jsem věděl, že to je nad náma na kopci kousíček, jako že stačilo, aby ta trajektorie ty prostě rakety šla jinam a třeba se netrefila nebo něco. A není to příjemný pocit. Takže jako, ale tam vím, že jako, tam by nás asi nepustili, kdyby vyloženě to bylo jako nebezpečný. V Africe... Tam taky, že vám bylo doporučeno, ať jdete 50 kiláků tamtudy, abyste vyhnul nějakým banditům nebo ano, tak. Ano, a to bylo v Africe přesně, že jako... Nám pomáhalo to ptát se všech na hranicích, všech těch celníků, všech policajtů, všech vesničanů, prostě kohokoliv, kde jsme se potkali, jako is this road safe, nebo tohle, jako není to problém, můžeme tady přespat. No, taky se nám stalo v jednom z těch dílů, že vlastně jsme si postali ve vesnici stany a přijeli prostě chlapi na skútrech bez uniform a řekli, že jsou policajti a že tam unesli pár lidí před pár dněma a že tam prostě spát nebudeme. Teď jako důvěřujím, že jo. Že to zrovna nejsou ty rebelové, který nás chtějí uníst. No, ale tak nás odlifrovali na policejní stanici, aby jsme byli v bezpečí. Takže já jsem spolíhal na to, že v té Africe oni sami nechtějí, jako aby se tam něco stalo, kor turistům, protože z toho by mohl být velký problém i pro tu jejich zemi. Takže se spíš snažili nás hlídat. Ale samozřejmě taky, protože jsme kopírovali to západní pobřeží, kde jsou obchodní cesty, kde to relativně funguje, kdyby jsme se pustili do vnitrozemí, už by to mohlo být horší. To se nám stalo v té Nigérii, kde byli úžasní lidi, ale už jsme byli blízko těch nebezpečných oblastí, že kdyby si nás třeba někdo všim a nahlásil, tak si pro nás někdo může dojet. Ale a samozřejmě, kde jsme jako byli opatrní, jsou velký města. No. To je jak u nás prostě, že když jako, že většinou na těch vesnicích, když člověk přijede s pokorou, tak jako já to vždycky přirovnával, že když prostě přijdu do jakýkoliv vesnice v Čechách, rozrazím dveře a řeknu, debilové, no tak dostanu přes držku, že jo. Ale když tam zastavím a řeknu, hele, píksem kolo, nemůžete mi někdo pomoct, tak věřím, že se vstanou prostě čtyři frajeři a půjdou mi půjčit vercajk, budou si dělat jako srandu, že jo, ale pomůžou mi a večer si s nima dám pivo a budu jako v největším bezpečí, co můžu. Takže to platí i tam, no. Ale samozřejmě ve velkých městech, to je jako u nás, taky nepůjdu v noci jen tak se někde toulat prostě jako. No, půjdu, ale neměl bych. Nedoporučoval bys to turistům, že jo? Taková trošku asi zvláštní věc, ale já když jsem byla na základní škole a měli jsme tam Den Afriky, tak v rámci toho nám pouštili video, kde vlastně z nějakého afrického kmene a oni tam dělali ženskou ohřízku. A to bylo jako natočení na celém tom videu, do dneška z toho mám trauma, já nevím, kolik mi bylo, asi 13 třeba, když jsme to viděli. Tak jestli něco takového jste tam zažili, nebo... Ne, my jsme byli jako, naše velký téma v Mauretánii bylo ten force feeding, což je to vykrmování těch žen.
aby, protože tam platí doteďka v těch odlehlejších částech, a potvrdil nám to i hotelier, co nás ubytovával, že se mu líbí větší ženy, kdy vlastně čím jako silnější žena, tím to znamená, že je movitější její rodina a že ona je spokojená. Takže, a že atraktivnější. Takže je atraktivnější. To znamená, tam se holčičky už od 9, 12, 13 let prostě vykrmujou velbloudím mlíkem a tak. Takže vlastně já jsem to někde čet, už jsem to zapomněl, ale v přepočtu, jako kdyby třeba snědli, já nevím, 20 hamburgerů za den nebo něco takového. Takže se vykrmujou, drží se v nějakých klecích. Je to teda už jakože minulost, která ale možná někde ještě jako přetrvává, což my jsme jako nekontrolovali, ale je to tak jako stále tam funguje i nějaký určitý část otrokářství, ale mezi nima místních. No a to je jako samozřejmě věc, která jako je jejich lokální záležitost, do které já se neměšu, ale je to samozřejmě zdraví, jako to asi moc nepřidá a jako není to asi v pořádku ve chvíli, kdy ta žena prostě nemá možnost se rozhodnout, jestli jako chce to jíst nebo ne. To je určitě jako z našeho pohledu špatně. A to samé je, to je taky velký téma. My jsme se tomuhle jako nevěnovali, nebo jsme se nedostali k těmhle těm tématům, co se týče tý ženský obřízky. Ale to je další věc, prostě do jaký míry, a to je jako obrovský téma, o kterém jako přemýšlím a sám nevím, do jaký míry jako ty věci nechat tak, jak jsou, a do jaký míry je začít ovlivňovat. Jo. Protože už ten svět je tak propojený, že už teď to asi nejde jako neovlivňovat ty věci. Zároveň s tím ovlivněním jako ale přicházejí další jako otázky. Mění se pak ta kultura. Teď co jim jako nabídnout? Jo? Že mi tam často se stane, že tam člověk přijede, někdo něco chce změnit, no ale ty lidi pak nevědí, co s tou změnou mají dělat, že jo? A jak no, se jako, jasně, jo? No, a pak už je to prostě zmatený, no. Takže vlastně jako jsem jako pro veškerý ty kroky, aby se vlastně, aby netrpěli ty lidi, protože zrovna u tohohle, co jsme teď zmínili naposled, tak to prostě spousta žen vykrvácí, mají infekce, je to prostě jako, není to správně, no. A ještě na závěr teda mi řekni, vy jezdíte teď z besedy s Igorem po různých městech. Co se tam dozví lidi víc, než to, co se dozví se samotného dokumentu? Spoustu věcí, které řekne Igor, a to teda doporučuju. A já se tam občas snažím říkat, jako, jak to je ve skutečnosti. Málo kdy se dostanu ke slovu. Ne, ale je to jako vlastně velká show. Je to, máme tam nějaký videa, fotky, ale spíš fotky k tomu, aby nám připomínaly určitý témata. Věnujeme se tématům, jako jsou právě hierarchie, vesnice, věci, ale samozřejmě tam dodáváme i naše nějaký osobní jako zážitky. Igor je ve svým živlu, protože tohle miluje, takže ten ovládne celý to jako pódium vždycky a vypráví velmi jako nekontrolovatelně, takže jako myslím si, že to není úplně přístupný pro děti, ale chodí tam i děti, no tak co, tak myslím si, že už v dnešní době toho taky vědí hodně, takže nějaký slovíčko asi nepřekvapí. No a takže jako myslím, že to je velká zábava. Co jsme zatím jako byli, tak jako se lidi fakt bavili, my taky. Je to po každý trošku jiný a strašně si to užíváme. Jsme i před tou besedou, právě to, co pak vlastně divák nezná, když přijde třeba do divadla, tak my s divadlem přijedem, odehrajem, odjedem. Že? Když to my už jsme tam před besedou mezi nima, pokecáme si, popovídáme, po besedě jsme pořád jako v tom divadle ve foaje, takže ty lidi s náma můžou jako komunikovat, my s nima, za to jsme rádi, protože jako ten pořad je tak úspěšný, jaký je právě díky jako divákům, takže my jsme rádi, že mezi nima můžeme být a popovídat si. Já si tam pokecám s motorkářem, který to fakt umějí, že jo? Takže se dozvím nějaký triky. Jak jezdit na písku? Jo, to se musím naučit, kurně, písek. Já vím, no, zvednou to přední kolo pod plynem, ale stejně. No, nevím. Ale ještě budeme mít nějaký besedy, ještě teď v červnu vlastně asi dvě, a pak na srpen září chystáme jako letní kina, takže tam doufám, že přijedeme na motorkách, aby jako si lidi jako šáli na ten africký prach, i když nám teď v garáži něco dělají, takže to bude spíš prach. Tam, ale to je jedno. To se nikdo nemusí dozvědět. Je to oranžový. Takže určitě jako všechny zvu, že to je možnost se jako se ty Afriky a tak trochu, no Afriky a Igora tak trochu dotknout. Úplně poslední otázku. Ty jsi říkal původně, že než se tam vydal, tak Afriku si měl zafixovanou jako jeden velký kontinent, kde nahoře je poušť, prostě džungle, dole je Kapské město. Aha. A že teda tak teď máš ten pohled úplně jiný, že každý ten stát je jiný. Myslíš, že ten dokument to dokáže těm
tenhle ten pocit dokáže těm divákům předat, nebo prostě to si musí zažít? Myslím si, že dokáže jim to předat, protože proto si myslím, že je i, já to jako nechci mluvit v těle těch jako superlativech, ale myslím si, že je výjimečný ten dokument v tom, že právě mapuje tu cestu od severu na jih. Jo. Že jsou skvělý dokumenty o Senegalu. Česká televize má nespočet dokumentů o různých zemích. Jo. Úžasný dokument bude určitě o Kongu, kde se člověk dozví toho mnohem víc. Nebo samostatný dokument o vůdu kultuře. Já jsem měl nějaký podklady právě z České televize k napsaní voiceoveru. Takže tam samozřejmě toho je jako mraky. Ale je to vždycky jenom o jedné zemi. Ale to, že vlastně má divák možnost vidět ten přejezd těch hranic, to, jak se okamžitě změní něco, jak myslejí ty lidi, jak se chovají ty lidi, jak ten stát vypadá, jak ta krajina působí, jakou tam mají kulturu. Takže to najednou si myslím, že jako je pak zajímavý a to ten divák právě může objevit. Že já jsem ani nevěděl, třeba když jsem tam měl, že existuje stát, který se jmenuje Benin, anebo Togo, já myslel, že to jsou nějaký zkratky. Jo. Takže i třeba diváci zjistí, že existují státy, které jako třeba neznali. A maličko se dotknem těch rozdílností a těch kultur. A to si myslím, že je jako fakt zajímavý, že vlastně to je v této jako branži. A ještě bych k tomu chtěl jenom v krátkosti říct, že to není jenom jako o nás s Igorem, ale že vlastně to, jak ten seriál vypadá, je jako strašný jako dík vlastně těm tvůrcům okolo. Za prvý klukům, co s náma byli, kameramanům, na každé etapě byl jiný. Takže byl vždycky jenom jeden a držel jak kůň. Klukům, co s náma byli jako řidiči a hlavně celému tomu štábu, jako prostě producentovi Renému, Janě Škopkový, která byla ve střižně režisérka, která mi pak dávala podklady pro voiceovery a střihačům Jendovi, takže vlastně ta parta, jako co to udělala, včetně v České televizi zvukaři, takže vlastně to je ten výsledek, který pak jako má smysl, takže za něj děkuju. No a já moc děkuju za rozhovor a strašně si vážím, že jsi přišel. Já moc taky děkuju, a tak příště budu říkat ještě něco. Frekvence 1.